Jako prvního z dvojice hlavního zápasu se sem pozveme Dominika Verchettyho Vyšatu. Váhový limit na tento hlavní zápas večera byl 86 kg. Uvidíme tedy, vlastně u Verchettyho byl určitě opačný problém, než u Dattla. Dattel musel schazovat. Verchetty spíš si vybral tu druhou cestu, že bude nabírat. A ano, má 85,7 kg. Takže si nabral hodně a vešel se do limitu. Gratulace. 85,7, tak to je pecka, to je pecka. Tak pojďme si rovnou teda pozvat i Dominikova soupeře, Marka Dattla Valáška. Jak už jsem zmínil, tak Mára měl opačný problém, musel spíše schazovat, aby se vešel na 86 kg. A je to tam, vešel ses tak akorát 85,9 kg. Takže i hlavní zápas, oba kluci splnili váhu a opět tu máme velice akční stare down. A nakonec žádná rána nepadla. Tak já si vás ještě vyspovídám, kluci, nikam neodcházejte. Zeptám se asi úplně stejně, jako u předchozí dvojice, jak se těšíš na zápas, no a jaký máš aktuálně teďkon názor na svého protivníka, protože na tiskovce úvodní, té, která byla 6. prosince, jste předvedli velkou show oba dva. Hele, já už se prostě jenom těším na ten zápas a až dám za sebe všechno, co jsem dal do toho tréninku, takže já jsem jenom natěšený a zítra to prostě ukončíme, bude konec. A můj názor je asi takový, že jako musím vzdát respekt za ten trénink, co do toho dal, že se na to nevykašlal a i za tu váhu. To je super, že to aspoň bude vyrovnanější. Takže tak. Dobře, dobře, tak zeptám se ještě tvého soupeře na vlastně úplně dvě stejné otázky. Jak se těšíš na zápas? Jaký máš názor na Dattla? Ale ještě možná jednu navíc, protože když jsme spolu tenhle zápas řešil a dohodli jsme se na něm, tak ty si vlastně měl o nějakých 12 kilo míň, než máš teď. A to je, si myslím, fakt jako výkon profíka teda takhle nabrat. Jako. Jo, jedl jsem dost. Na zítra se těším. Jsem připravený na 100%, takže nechme se překvapit. Víc asi říkat nebudu. Přátelé, hlavní zápas večera. Marek Dattel Valášek a Dominik Verchetty Vyšata. A mnohem víc uvidíte zítra. V 19.00 začínáme pouze na pay-per-view, které naleznete na webu clashofthestars.tv. Je ještě něco potřeba dodat, Tome? Nic, na jedině. Těším se na vás zítra. Mějte se, hezký večer. Ahoj. Os.